Super. Akorát přiblížit, aby viděli, co to je. Nebo to hoď před pavlínu. Aport. Ano, super. Ke mně. Ke mně. Pojď ke mně, pojď. Super. Ano. Dobrý. Super. Pojď ke mně. Super. Ano. Post. Aport. Aport. Pojď ke mně. Ke mně. Super. Pojď tu běžku. Super. Ke mně. Dobrý, šlák. Super, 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 super. Pojď ke mně. No. Post. Když mu to zašlápla, co dělat? Nevím. Podáhnout. Pojď. Vypni to pavlíno teď. Aport. Super. Pojď, aport. No, aport. Pane, pojď, pojďme. Pojď, pomalu. Soprano. Dobrý. Super. Děkuji.